zdravím, už je z Tanvaldu, už ne z Harochova, za téměř 20 minut pojedu už směr Praha až do zpátky do Plzně. A jinak dneska jsem se trochu přespal po včerejšku, nejdelší majku vůbec, co jsem kdy na horách měl, ale ne absolutně. Absolutní zatím je rekord na ten tok 95 km, ale v Jizerkách je to nejlepší možný. Trail, hike, túra. A jinak teď si odpočívám tady. Pojedu tady tím vlakem pěkným směr do Prahy a potom tuď zpátky do Plzně. Co více přát. Takže zatím se loučím z Tanvaldu a ozvu se ještě v průběhu dne. Tak zatím ahoj. Z Prahy hlavní nádraží. Konečně. Po velkém zpoždění, který jsme museli čekat s dalšíma v Mladé Boleslavi, protože se mezi hlavním nádražím a tím, jak se jmenuje, jednou částí té Mladé Boleslavy Debs, tak se prej stala jedna věc, že tam se nějak sesunula skála nebo co. A tak jsem jako vždy poznal během několika hodin zase další nový známý v Mladé Boleslavi i včera. To jsem neříkal, ale poznal jsem se zase s další milou paní. Jmenuje se Silva a je to učitelka nějakých mezinárodních prostě věcí. A jinak teď už konečně zpět do Plzně, i když s velkým zpožděním. A jinak paráda. Zase další dobrodružství. A jinak je to i okolo nějakých těch po tři čtvrtě vlastně na 8 za hodinu bych měl být v Plzni, za hodinu něco. Takže se zatím loučím a ozvu se už z Plzně. Tak zatím ahoj. Ahoj, zdravím všichni přátelé z novýho místa Hamburg v Plzni. Takový malý nový místo. Už jsem konečně v Plzni, jak jistě každý ví. Za ten celý týden jsem za minulý týden nachodil ve Krkonoších a dohromady s Jizerkami 229 km, což je pěkný. Musím říct, že jsem si to velice, velice užil. A jednak pokud toho budete sledovat, tak můžete odebírat, sledovat, lajkovat, dávat komenty a tak dále. A jinak musím říct, dokázal jsem to. A velice jsem si to užil. A jinak přeju, pokud to budete sledovat,
krásný, úspěšný týden všem přátelům a své lásce. Takže se s vámi loučím a zase někdy ahoj.